Takže čau, já tě vítám u nového videa a v dnešním videu si jdem udělat Minecraft Hardcore svět. Tady to pojmenu třeba dej odběr a New World a jdu na to. Hraju přes Lunar Client, takže nevím, jestli to bude dobrý nebo ne, ale asi hned první, co bych tu nastavil. Tak nevím, co to všechno tady je, ale nastavení je nějak, kde ten Lunar. Jo, tady to je Lunar Option. Třeba tohle to dám pryč, to taky. Tak. Tak už tam se teda nastaveno. Ale vypadá to dobře přes ten Lunar Client. Vypadá to lépe než přes normální Minecraft. Mending. Frostwalker. To je Golden Apple. Už jsem se zlekl, že to je enchantované zlaté jablko. Takže tak. To asi nepotřebuju a... No, konečně. Tak. Když tak mi do chatu, jakože do komentářů můžete napsat, jestli mi doporučíte nějaký nějaký shader třeba. Sice, jako podle mě by si to nemuselo sekat to video, když zapnu nějaký shader. Takže asi tak. Jestli budete chtít dát víc takových videí z toho světu, co podle mě budete chtít, tak musíte dát aspoň 5 lajků na tohle video, abych vydal novou epizodu, nový díl z toho Minecraft Hardcoreu, což vy to zvládnete, já vám věřím. Hlavně, abych tady měla i hodně zhlédnutí, ať vím, že aspoň se na to fakt někdo kouká. Tak tady dám pickaxe a ještě sekírku. Jako to asi jsem nemusel dělat, ale snad budu mít tenhle svět co nejdýl. Protože já jsem takové nemehlo, že mě zabije úplně všechno, co existuje. Sice nevím, jestli dám toho draka. No jestli se vůbec dožiju tak dlouho. Snad jo. Ale jsem si všiml, že jsem si tam nastavil to AVSD, ať mi jde vidět, ale nikde ho tu nevidím. Jsem si teď všiml. Nice, už mám na postel. A to vypadá docela šedě, spíš ta ovce než bílé. Ale nevím jak vy, ale mě docela tady ty listy vadí. Můžete taky napsat, jestli vám to vadí ty listy a ty kytky tady. Že jako já na to nejsem moc zvyklý. Že já jsem spíš ten OG player, než ten novej. Jo, to je tohle. Tak to je dobrý, ne? Doufám, že to ale nebude se nějak ničit víc. Taková hora pěkná. Vesnice. Tak to jsem dělal dobře, ne? Že jsem tady šel tu doma. No, že bych se zabydlel do vesnice. Ale nechci jakože nějak brzo si najít barák. Když vím, že vlastně třeba potom jak se znám, takže najdu ještě nějaké hezčí místo a potom budu vlastně smutný. No jako se ani ta vesnice moc nevypadá dobře, ale jediné co vám řeknu, takže tam nejdu. Protože to už bych byl mrtvý hned první den. Což vám by asi nevadilo, ale mě docela jo. Schválně tu něco. Tak postýlku už teda mám. To si vezmu hlavně. No to se ničím neničí rychle.
To je jen motikou, myslím. Ale motiku se mi nechce kvůli toho dělat. Vy tady máte i trávu. Jste dobrý. Máš tady crafting table? Nemáš. Kočička. Tam někde mňaukla, že? Jo, tady je. Pípí krákoře. Že tady jdu nahoru. A rovnou tady dám, si tady rovnou vykraftím ty chlebíčky. Protože už moje postavička má hlad docela. No ale nevypadá to špatně. Tady nahoře to vypadá jako docela normálně. To spíš vypadalo špatně dole, než nahoře. Tady to vypadá jako docela dobře. No jako ne 10 z 10, ale ani ne 0 z 10. No tak asi tu motiku fakt vykraftím, protože se mi tady nechce být s tím 10 minut. Jo, ale je to rychlejší o něco. Nice. Tady už asi, tady jsou ještě vlastně. A potom jsou ještě tam. Nice. Když tak mi můžete i napsat do komentářů, kde bych se měl zabydlet. Ale netřeba Mushrooms to ostrov, jo. Protože to než bych našel, tak to by bylo tak na 2 epizody. Snad tady najdu ještě něco pěkného. Tam vidím rovnou i úl. Včelí. Taková hora. To je ta hora hříbu, ne? Si vždycky u toho musím skočit normálně. Té vody. Ale budu rád, když teda dáte aspoň těch 5 lajků na tohle video. A když dáte odběr, tak to budu taky rád, protože už mě sleduje 11 lidí, myslím, což je fakt dobrý za týden, myslím, nebo za 2 týdny. To je docela dobrý číslo. Jako u některých by to asi nebyl nějak moc dobrý číslo, ale mě potěší každý odběr. A i s lajkem. Že aspoň vím, že se vám líbí moje videa, ale zase nevím, jestli se vám třeba líbí víc Minecraft videa, Fortnite videa nebo CS:GO videa. Takže budu taky rád, když napíšete třeba co chcete, abych natáčel, protože jako nevím, co vás baví, takže asi tak. Ty kráso, ale nemůžu ani za boha najít nějakou pěknou lokaci. Ale za chvilinku bude už tma. Jsem si všiml, že už se trošku stmívá. Tak jak půjdu spát, tak automaticky si kouknu i do ještě nastavení, protože to mají pěkný tam. To mají dobré ty věci, ten Lunar klient. A kdybyste chtěli nějaký server, tak řekněte. Že jako já klidně pro vás udělám server, ale musíte mi říct, že ho fakt chcete. Takže já nevím, jestli chcete nebo ne. Ale podle mě byste ho mohli chtít. Ani spát mi nejde moc. Jo, dobrý, už. Takže můžete vidět, 400 fps, to jsem nečekal. Tak tady nejde vidět, ne? Asi kolik mám dnu. Nebo ten, já nevidím. Já jsem asi slepej. Ale vím, že mám druhý den. Takže asi tak. A tady je další vesnice. No, není to ta stará? Ale asi ne, co? Ne, tam nebyla taková hra. A i kostel, a i kovárna tam je. V té minulé myslím si, že nebyla kovárna, ne? No, aspoň já jsem ji tam neviděl. Jdu tady se kouknout automaticky do kovárny, snad tam bude diamant. Za diamant budu rád.
Snad tady ale nebudu mít třeba 200 dnů a zabije mě jak toho Technobladea. Ne, to nebyl Technoblade. Ne, mám tady, když tak hodím obrázek a jméno jeho, jestli to najdu. A měl taky hodně dnů a ho zabil potom malý zombík. Fakt diamanty. Jako, teď si fakt o mě nemyslete, že to je natočený. Ale, jako... No je, to je prostě nějak fakenutý tohle video, ale... Jako, fakt se divím. Jsem nečekal, že tady fakt budou ty diamanty. Ale fakt... Tu nevidím nic pěknýho. Taková hora. To je krutá. Tak už asi vím, kam chci jít. Ne, ale jako... Na horách jsem vždycky chtěl bydlet. No někde. Aspoň poblíž hor. Maty. Jestli ho znáte, tak on taky pěkně staví. Ty kráso, tady je ta bažina. Tak tady bych asi bydlet nechtěl. Že bažina není jedna z těch mých oblíbených lokací. Ale ten strom si skácím, abych měl ten jeho sapling, že ten strom se mi líbí. Už teď jsem dostal víc, než jsem čekal. Ale tam to vypadá hodně dobře. Taková hora a na tom je takový strom. To vypadá hodně dobře. Já už myslím chvilku, že to je prase. A to je nějaký ten bizon. Jako je to kráva, ale... Že to vypadá jak bizon. Hustý. Tak tady asi fakt budu bydlet, protože tady to vypadá fakt dobře. Ještě možná si stáhnu ty shadery nějaké. A bude úplně vymalováno. Tak tam se ani nevystavím. Nikdy bych chtěl. Hlavní je nedostat moc velký damage. Čekej, to dřevo využívat nebudu moc. No tak. Hlavně jsem řekl, že nechci dostat moc velký damage a už jsem ho dostal. Zas. Tak se radši napapám. Ať se hned tady vyhýluju. No tak. To chci vidět, jak výjdu. Ale vám tady dám střih, ať se na to nemusíte koukat, jak tady šaškuju. A ještě nevím, jestli tady budu bydlet. To jo, to je další hora. Tak to ne. To už teď mě bolí nožky. Jako vypadá to dobře, ale nevypadá to nějak jako nějak moc ultra, takové ty blbosti. Tady si udělám takový mostík. Ty kráso, tak teď jsem mám spadl. Tam je i oceán. Teda je to oceán. Co to je? To jsou slepice. To nevypadá jak slepice třeba vůbec. Co se stalo s tím Minecraftem? Ale jako, tady asi bydlet budu, protože to vypadá fakt dobře. Tady takové 3 lokace. Jakože tahle, tam ta sněžná a tady ta bažina. Až tam ta. Tady to vypadá fakt dobře. Akorát to tu třeba trošku udělám jako, že to tu trošku vykácím. To tu není takovéhle. A jako, to bude dobrý podle mě. Takže to je asi pro tohle video všechno. Našel jsem domov, kde budu bydlet a jako to je všechno pro tohle video. Tak když tak napište do komentářů teda a zatím čus.